Než to začne, ještě začím shromáždění, neexistuje zatím ještě jako to není připravený, ale tak ještě než je to připravený, já vám teda chci pozvat na Romani Toté, církev Romani Kandery Agape. Tady je přímo stvrzenka, kde vidíte znak Romani Kandery Agape. Ano. Takže vás vítáme, než to není, teď to bude přicházení, takže to ještě není, ale za chvilku začíná shromáždění Romani Kandery Agape. A vás posluchači, když se na to díváte, já vám přeju požehnaný čas právě teď v tomto programu. Takže vás vítáme a plně věříme, že vás to zasáhne a že budete zasáhnutý mocí Ducha Svatého. Dneska bude kázat pastor William a bude i večeře páně, protože dneska je výjimečný den. Dneska je den, kdy Ježíš vstal z mrtvých. On porazil ďábla jménem Ježíše Krista. Takže vás vítáme a přejeme vám, aby prostě tento večer, tohle dnešní odpolední den, by vás byl výjimečný, abyste by vás to poslovilo, aby z vás to